sobotu 3. září 2022 se v areálu autokempu Chlupici v Hradci uskutečnil již 12. ročník srazu starých Harleyů vyrobených do roku 1951. Kolik se jich sešlo, nám řekl spoluorganizátor Jaroslav Štěpán mladší. Nemáme to úplně přesně spočítaný, ale vypadá to mezi 55 a 60 lidmi dohromady. Mašin tak přes 40 určitě, možná 45 mašin. A je to podle mě asi zatím nejvíc, co kdy bylo. Takže děkujeme za účast a jsme rádi, že se to líbí a akce se osvědčila. Kromě výšky, spanilé jízdy do okolí Chlupice, jezdci po návratu absolvovali se svými stroji různé dovednostní soutěže. Oproti roku 2021 se opravdu vydařilo počasí a srazu se účastnil i rekordní počet jezdců a strojů. Jak vše proběhlo, se podívejte společně s námi. Přijeli jsme sem do Chlupice za Štěpánovejma, který to tu každoročně pořádají. Máme to tu rádi, sejde se tu vždycky parta skvělých lidí a skvělých strojů. A za mě je to jeden z nejlepších srazů každoročně, který se pořádá. A proto to sem ráda jezdím nejen sama, ale i s celou rodinou, protože náš stroj Harley Davidson typ VLC 750, to mám zděděný vlastně po taťkovi, který to má od svýho taťky, takže mým úkolem je to předat dál svým dětem, který tady pobíhají a jezdí tu s náma a myslím, že si to tu všichni užíváme a prostě máme to tu rádi a díky moc Štěpánu. Jak jsem již uvedl, akce se vydařila ke spokojenosti všech účastníků, neboť se zde sjíždí opravdu ojedinělá parta harlejářů a Televize JS jim přeje, aby jim toto nadšení vydrželo co nejdéle. Pro Televize JS Jaroslav Jebousek.